Já, dámy a pánové, nevěřím, že tohle video natáčím, ale vítám vás u videa z Minecraftu. Tohle video nebude jen tak ledajaký video z Minecraftu, protože za prvý tady nebudu sám a za druhý si vyzkouším takový dost kontroverzní druh kontentu, který mě hrozně zaujal a který si prostě potřebuju zkusit. Jde o roleplay. Je to naprosto jednoduchý, člověk si vybere určitý způsob hraní, jakým chce ten Minecraft hrát a snaží se co nejvíc vžít do postavičky, za kterou zrovna hraje. Dneska tady, dámy a pánové, máme Five Nights at Freddy's v Minecraftu, což znamená, že se budeme pohybovat ve velmi nebezpečných prostorách. A když jsem řekl pohybovat a budeme, ano, když jsem řekl budeme, tak tady nebudu sám, protože jsem si dneska na výpomoc vzal Ikona. Ikone, čau. Teď jsi mě úplně zničil uši třeba. Jen tak ze začátku bych měl asi vypíchnout, že mám jako fakt za prvý nulovou znalost Minecraftu a ještě menší znalost ve Five Nights at Freddy's, což bude jako naprosto skvělý. Při dnešním natáčení nás čeká tohle a potom ještě k Ikonovi budeme točit Brawl Stars. Můžete se rozhodně kouknout na jeho kanál, kde najdete video právě z Brawl Stars, rozhodně vám doporučuji. V neposlední řadě se taky nezapomeňte podívat do popisku a nahoru na kartu, kde máme tenhle nový merch, který jsme představili pár dní zpátky, takže na to rozhodně koukněte a zvažte svoji koupy, protože tohle je nejlepší dárek, jaký můžete poskytnout svým blízkým. Já si myslím, že je Ogiho merch naprosto dokonalý a že byste si ho měli pořídit. Tak Ikone, vrhneme se na to, ukaž mi, co nás tady dneska čeká, nacházíme se tady v mém pokoji teda. Ty brňo, tak jsme tady v našem nářeným baráčku. ukaž mi tvoje záda, kámo. Já jsem zapnul Minecraft po x letech, jakože fakt, já jsem Minecraft točil, když mi bylo třeba 12. A yes. V tom Minecraftu jsem našel tenhle skin. A oba máme skoro stejný skiny, oba sluchátka na uších, YouTube logo na zádech, no. Prostě jsem kit, no, stejně jako Give 12. Joj, kuchyň, počkej, to má být jakoby štětka nebo koště tohle? To seš ty, oboje. Kámo, ty seš koštět, modrý, vole. A ta mrkev s tím nožem, to je dobrý, jakoby, to se musí dej nechat. Dej si, chceš, dej si. Počkej. No. Každopádně, kamaráde, slyšel jsem, že tady někde v okolí je výborná pizzerka, dělají to úplně... Labozní pizzu, okay. Mám no. Absolutně největší chuť na dobrou pizzu. A na nás nebo ne? To je náhoda, ty brďo, to je náhoda. Dáme si Havaj nebo ne? Vůbec? Ano, nejseš ne, na Havaj? Ne. Já taky ne. Tak to jsme dva, tak jdeme teda... No tak to je naprosto pizzu. Super. Takže zaváme výtah, víš co? Teď v postprodukci doděláš nějaký efekty, chápeš? Kamo, já jsem fakt čekal, že se to rozjede, ty jo. Říkám, hele, stavovali jsme hodně modů, ten výtah se rozjede. To se říká kozlostný, kamaráde. Okej, počkej, takže zmáčknu tlačítko. No a vidíš, že jsme dojeli dolů. Nice, okej, tak učím se od mistra, že? Půjde do pizzerky teda, zaveď mě do pizzerky. Hele, musíme jít tady přes město. Okay. Není tady moc lidí, co se stalo. Počkej, ona je ta korona, že? To je korona, no, máš roušku. Jaj. Do sítě. Dej si to. Počkej, nice, ano, to jsem potřeboval, počkej. Let's go. No jo, kámo, tak jdem, hele, mělo by to být někde tu dma. Takže tudy, jo? Vlastně, jo, kámoš mi říkal, no. Docela pěkná ulice, až na to dřevo, kámo. Co tady dělají ty klády? Můžeš mi vysvětlit, co tu dělají? To nevím, ty klády. No. A proč přes to vedou, kámo, úplně ranou kolej? To nejsou koleje, kámo, to, chápeš, to je kulisa, to jako drží ty kláry pohromadě, to je jako... Tohle? Ale chtěl ses tady rozjímat po ulici, nebo chceš se najít dobrý pici? Jako chci se najít dobrý pici, to je... No vidíš, cože? Tady... Bro, co se tady stalo, pojď sem. Počkej, ale to je zavřený, tady je zátaras, já přesto nemůžu, já ale... jsem tlustej, kámo, já ne... Dobrý, pojď. Děkuju, já jsem to nedokázal přeskočit. Tady je zavřeno, ale je tady příslušně otevřený takhle okno, takže se tady můžeme podívat. Tohle nevypadá jako pizza, kamaráde, tohle nevypadá jako pizza. Ale můžeš si nějaká z hadry, jestli chceš, počkej. Tak jakoby nějaký ogimeč by se hodil, že? Ne, asi. Reálně ses voblík? Čekej, ne, tak to já si chci taky voblíct, ale... Počkej, já ti dám, kámo, Foxyho a Chiku. Ale pizzerka teda, jako nevidím pizzerku furt, kámo. Pizzerka, já už ji vidím, kamaráde, dívej. Ta je nádherná pizzerka. Tohle je pizzerka. Tak co se tady stalo? Nechápu, jako, já jsem tady nikdy nebyl, ale na fotkách, no, měli dobrý recenze. Tak nechápu. Myslíš si, že to je jako absolutně. Styl, nebo jako... Kámo, nebo jako... nevím, ale vypadá to, jak kdyby tady byl vězen z Azkabanu. Kámo, já doufám, že to nebude nějak creepy, já doufám, že tam nebude Freddy nebo něco takového, to by bylo Freddy. Ne, kámo, Freddy tam, nemůžeme potkat Freddyho, absolutně. No hele. To bych nezvládl. Ale počkej, tady se dá jít stranou, to je náhoda. Podívej. Tady?
No jasný, tady co. Jo, tam je díra, že? Počkej, ale... Jo, děkuju, děkuju, já jsem... Kámo, já se nechci pořezat, počkej. Dobrý, dobrý, řekl bych, že jsem to přežil. Trošku pupek, no, ale jako měl bys... Jakoby... Kámo, dívej, to je lepší kamera, než ty máš na natáčení, no, je hustě. Ale tady někdo nechal kousek koli, počkej, tak to se napiju, počkej. Počkej, tak já teď, tady jsem taky někde, já to tejsnu, počkej, tejsnu to. Kámo, tak to byla hrozně stará už. Co je tohle? Proč je to tak rozbitý, to je jak kdyby to tady shořelo, dívej, to je jak prach nějaký, nějaký popel. Jako, ale musí se nechat, že záchody udržujou čistý. Jako, nehledě na to, jak tahle restaurace nefunguje, záchody mají jakoby čistý a to je základ, víš, jak čistá voda, kamaráde, no tak to je úžasný, no tak počkej, to je, tady bych to mě ukončil, to je úžasný. Dívej, já mám pro tebe ještě něco lepšího, počkej. Slyšíš to? Bohužel. Pojď si na to sednout, kámo, sedni se na tenhle jiný, a dej G. Mačkej furt G. Já jsem normálně našel tvoji tvorbu, když na to koukám. Je, Ogiho tvorba je hned vedle. Si můžem podat ruce. Hej, no? Kámo, bezpečnostní kamera. Počkej, schovej se. Počkej, oni jsou tady všude, kámo. Počkej, tak, až se nebude koukat, tak tam vběhnu. Nějaký button? Pojď, dej. Nic to nedělá, kámo. Pojď dovnitř. Další button. Slyšel jsi to? Kámo, to byla rána jak zděla. Počkej. Tady to taky nejde, počkej. Kámo, ne, ty jsi mi tady zavřel. Dobrý. Pohodě. Dobrý, OK. Tak jsme tady v pohodě, ale nechápu, co se absolutně děje. Tyhle obrazy mě fakt jako děsí, kámo, to není hezký. To děsí. Na to fakt není hezký pohled. Jo, jako ten rysový aspekt, co jsem dělal před pohodinou, jsem měl docela poved, no, to je pravda. Drž hubu, nekaž to. Co to bylo? To nevím, to bylo. Počkej, pojď za mnou, zruš tam toho vejdem, počkej. Podíváme se, co to bylo, kámo. Je tam, kámo. Buď skrčenej a pomalu se podíváme. Kámo, není tam. On zmizel. Tak vrať, půjdeme se tam podívat radši ještě, počkej, já tam chci jít tu doma. Jo, věci není vevnitř, že? Ne, není tady, ale tyve, docela jsem se naběh, kamaráde. Jo, nice, sorry. Dobrý, počkej. Dobrý, není tady, kámo, pojď, on fakt zmizel. Nějaký truhly. Pojď to prohrál. Nic tady není. Okay, hledám počkej. Dál. V těch krabicích se podívej ještě. Krabice jdou taky, aha, počkej. Krabice jdou taky. Kámo, něco jsem našel. Co tam je? Ještě jednou. Kámo, něco jsem našel. Co jsi našel? Monitor, kámo, monitor. Uka. Koukni, počkej. Kameru, tak počkej, tak třeba jednička, kámo. Ty brďo. Nic, na jedničce se nic neděje. Dobrý, tak se dívej dál. Ty dvojka, musíš... trojka, kámo, nikde nikdo. Je to čistý, čtyřka. V pohodě, jo? Je to v pohodě, pětka, tak je. Když dobrý. Můžeš mohli zdrhnout? Šestka, řekl bych, že jo. Teď vidím tebe, čau, vidím jo, tebe na šestce. Čau. Čau, nazdar, kámo. Sedmička. Kámo, je na sedmičce. Co, kdo? Freddy. A to je kde je sedmička, nevíš, kde je sedmička? Kde je sedmička? Hej, slyšíš to? Co? Slyšíš ty zvuky? Jo, kámo. To bylo mega divný. Kde je kamera 7, ikone? Kde je kamera 7? Kamera 7? No, to bys měl vědět, ty jsi se tam díval. Nevíš, já nevím, kde je, já to nepoznám, ale byla velká, ta místnost byla velká, kámo. Tak to bude tady v kolbě. Já mám pocit, že to byla tamhle ta jídelna. Jako fakt? No tak to se ale nedostává. Je tam, zavři, počkej. Rychle, pryč, já to zabarikáduju. Pořádně, dělej. Já jsem hrál hodně Fortnite, já vím jak stavět, v klidu. Dobrý. Pěkně. Kamaráde, to se normálně zapotil, tyhle. Hele. Slyšel jsi to? Pojď, kámo, teď se za náhle nedostane, doufám. Já bych řekl, že je to dobrý. Pojď. Kámo, ne! Kde seš? Já jsem spadl, no to je špatný. Kde seš? Kde seš? Ve storage, jak jsme hledali ty bedny. Ogi, pomoc. Já tě hledám. Je, čau, tady dobrý. Počkej, kámo, já ti hodím laso. Počkej, kámo, chytám se, jdu nahoru, počkej. Tě. Kámo, jsem moc tlustej, já jsem moc tlustej, to fakt nejde. Nemáš nějakou sváču, potřebuji sváču na posilněnou, až pak to vylezu. Počkej, tak jo, na tady máš stack steaku. Stack steaku? Já jsem spadl ještě níž, kámo. Nevadí, to dáš, pojď, hop, ano, pojď. Už jdu nahoru. Už jdu nahoru. Kámo, už jsem skoro tady. Dobrý, kámo.
co to tam je, kámo? Kde? Tady před náma vidíš ty animatroniky. Co to je, kámo? To jsou mrtvoly, že jo? No to vypadá tak. Co to je? Kámo. Co to je? Co se tady stalo v té pizzerii? To je šílený. Nejsou tady jenom mrtvý hračky, ale je to i mrtvý člověk. Tohle to by bylo z prvního dílu FNAF v Minecraftu, všechno mi doufáme, že se vám video líbilo, pokud jo a chtěli byste pokračování týhle z tý skvělý FNAF story, tak po tohle to video kopněte 5000 lajků, protože když to bude 5000 lajků, tak bude pokračování. Podívejte se rozhodně na ikonu v kanálu, který jdete dole v popisku, podívejte se na můj nový merch, který jdete nejenom v popisku, ale taky nahoře na kartě. Přilažte odběr mě, přilažte odběr ikonovi a my vám moc krát děkujeme, že jste se koukali. Takže Ogi, díky moc za pozvání, doufám, že se vám video líbilo, že jste se třeba moc nebáli. A zatím se mějte, takže ejhoj! Čau!